pro nás, pro mě, je velmi důležité, aby zaměstnanci byli zdraví. A vzhledem k tomu, že máme čisté prostory, kde se nedá dostat denní světlo, tak to byl jeden z důvodů. A protože se zajímám o různé věci spojené se zdravím a se světlem, tak samozřejmě rozumím cirkadiálnímu rytmu. Vím, co dělají monitory, mobily, počítače naším očím, takže to byl jeden z hlavních důvodů, kde jsme vlastně začali. O SpectraSoul jsem se dozvěděl někde z přednášky pana Medřického kdysi strašně dávno, jo, takže mě to zaujalo. No, protože jsem neviděl jiné lepší řešení a já jsem fyzik. A jako fyzik správnej jsem si to změřil. Takže jsme na začátku koupili měřák a změřili jsme si spektra vás i některých vašich konkurentů a zjistili jsme, že opravdu máte to nejlepší spektrum. Takže jednoduchý důvod. Data. Já si myslím, že ano, za tu dobu se ušel velký kus cesty, protože ta největší bariéra, která tam byla vaše obrovská cena. Tam byla až moc, že a my jsme společně našli, řekněme, cenově lepší řešení. Doufám, že tomu pomohlo i to, že jsem, řekněme, navýšil značně objem, takže se dalo jít do lepších cenových řešení z vaší strany, ale musím říct, že jste byli proaktivní, snažili jste se, hledali jste cesty, za mě dobrý. Úprava cirkadiálního rytmu. Protože, jak jsem řekl, u nás zhruba, já nevím, 600-700 lidí pracuje v čistých prostorách, kde není denní světlo. Samozřejmě mají možnost chodit nějaké ty přestávky na denní světlo, ale víte, jak to funguje. Navíc, když se podíváte v kancelářích, krásný příklad moje kancelář, tak jako jste pár metrů od okna a už je tam strašně málo denního světla. Že? Na takovéhle vyhodnocení je to opravdu příliš brzo. To, co mám, jsou některé, řekněme, pozitivní odezvy jednotlivců, například kolegyně, která mívá migrény a proto se snaží stlumovat světlo. Tady, jak vidíte, mám jako spíš hodně silné osvětlení, to byly ty první prototypy, takže tady je někde kolem 800 luxů podle mě a jí to světlo nedělá problém. Za mě rozhodně, pokud zaměstnanci tráví většinu času v uzavřených místnostech u počítačů, kde navíc, když je silné slunko, tak si většinou zatahují rolety, protože by měli odlesky na monitorech, tak si myslím, že ten nedostatek toho denního světla je tristní. Takže ano, jsem příznivcem k tomu vytvořit osvětlení, které se co nejblíž blíží slunečnímu, takže rozhodně bych doporučil. A samozřejmě naprosto jednoznačně v provoze, kde ten nedostatek slunečního světla je obrovský. Je taky dobré se podívat z pohledu našich hygienických norem a toho, jak firmy vlastně využívají prostor. Když se podíváte na naše normy, teď jsou jenom u množství světla, tak vlastně jste schopni, abyste to dodrželi, dát zhruba 2–2,5 stolu od okna. Jo? A pak už ten prostor nemůžete využít, takže musíte kanceláře dělat na malou hloubku, protože tam nemáte dost slunečního světla. Kdyby se podařilo udělat osvětu v tomto státě a posunout vlastně hygienické normy do toho, že když je celospektrální, nebo aspoň co nejblíže celospektrální osvětlení, tak by tato bariéra byla zrušena, to by mohlo mít obrovský biznisový význam pro firmy. Tím, čím jsem začal, bylo, že jsme instalovali světla do mé kanceláře, aby si to sám vyzkoušel, nebudu nutit lidi do něčeho, co nemám sám na sobě odzkoušeno. Ano, to světlo je pro mě příjemné, líp se mi při něm funguje, řekl bych, méně usínám, když jsou na nudném meetingu, takže ano. A ještě možná to, co jsme se bavili na začátku, moje obrovská 30letá kapradina, zdá se, že ho taky má ráda, takže roste lépe.